čistě dámská záležitost na jedné straně, na druhé straně tým, který se říká Ledová mafie. A jsou to prostě pánové. Tak uvidíme, komu se bude dařit víc. Času máme ještě dost, tak to pojďme startovat. 3, 2, 1, můžeme. Začíná druhé semifinále, paní Zrodek Formálku, vidíte sami, zatím jdou na to oba týmy opatrně. Každopádně Ledová mafie se dostala k míči dřív. Viděli jsme druhý výkon a taky první pády. Holky zatím zachovávají balon do auta, to znamená, že automaticky okamžitě vracíme a hra hned pokračuje. Je důležitý pořád sledovat, kde je míč, ovšem Ledová mafie má obrovskou šanci nájezd a krásnou bránu a vidíme sami, jak to v paní Zrodek Formálku může dopadnout. I vyložená šance nemusí skončit dole, protože běhat jenom v keskách na čerstvé většině ledu, to není žádná sranda, takže i když jsou to dneska kluci proti holkám, vůbec nedá říct, že to je jednoznačná záležitost. Já připomínám, že v prvním semifinále vyhráli Rakule, tým, který už nám postoupil do finále a právě teďka hledáme druhý finálový tým. Budou to Ústecké Levice a nebo Ledová mafie, zatím je to 0-0. Zatím je to spíš boj o to, kdo vydrží na nohou, protože gól jsme zatím neviděli. Balon se nám opět přiblížil na útové čáře, takže ho vracíme a pokračuje paní Zrodek Formálek. Dámy a pánové, pokud byste si taky paní Zrodek chtěli vyzkoušet, vidíte sami, je to sranda, je to zábava a je to zároveň adrenalin. Mrkněte na www.panyzrodek.cz, tam najdete úplně všechno. Byli jsme tady první střelu na branku, ale neskončilo nám to, takže znovu vracíme balon do příště a jakmile nám spadne balon, ale okamžitě pokračujeme. Ledová mafie tlačí, Ústecké Levice se zatím brání, ale gól jsme neviděli. Stále 0-0, stále nevíme, kdo postoupí do finále. Drákové jsou tam. Vítěz prvního semifinále je znám, ale vítěz druhého semifinále, tak na toho pořád čekáme. Holky se brání, pozor! A je to jasný, první gól napadl. Ledová mafie nakonec využila ten svůj krtivý tlak a dotlačila balon do brány. A to znamená, že Ledová mafie vede 1-0 a Ústecké Levice musí tuhle ztrátu dohánět. Na kostce ještě 6 minut do začátku třetí třetiny. Ještě pořád dost času na to, co ten výsledkem něco udělat. Paní Zrodek Formálek pokračuje. Máme tady další výkon. Opět je Ledová mafie balon rychlejší. Opět další pády. Tak uvidíme, jestli se vám dnes podaří dostat se k bránce soupeře, aspoň ohrozit vystřely, nebo dokonce vyrovnat. Zatím to vypadá, že Ledová mafie opět začíná tlačit, i když i tam jsou pády. A zatím tedy stále vyvede vítězství 1-0. Holky teďka odkopávají, ale to není, takže neustále pokračuje a Ledová mafie blíží do finále. Je další vyložená šance, tyčka na Rindovu. I takhle vyloženou šanci dokázala Ledová mafie neproměnit. Lítá na to kolem vraky, lítá na to kolem vrakové čáře. Holky dělají co můžou, ale jakmile se přiblíží balon, následuje pád. Takže stále 1-0 pro Ledovou mafii, teď je šance. Teď Ústecké Levice nedokážou. Prázdná brána chytila, dokážou to nebo ne. Vidíte sami, skutečně se to pád, ale jsme na druhé straně poprvé v tomto druhém semifinále, poprvé šance, že by Ústecké Levice mohly skórovat. Nicméně Ledová mafie se stačila vrátit. Využívají toho, že pokud narazí do soupeře, okamžitě následuje pád, protože běhat v keckách po ledě, to prostě není žádná sranda. Ledová mafie je prostě blíž k finále, ve kterém už není čekají Drákulové. Běží nám poslední pár kolek tohoto druhého semifinále Paní Zrodek Formálku. www.panyzrodek.cz, to jsou ty webovky, kde se můžete na nás